jsme o rušení ambasády už hovořili na Fischerově vládě. Uznali jsme, že některé ambasády, asi bych byl schovývavý k té Keni. K Jemenu, já nevím, to možná pan bývalý premiér je víc v obraze než já. My jsme se tenkrát bavili o tom, že například není rozumné rušit konzulát v São Paulo, protože je to město, které má větší kapacitu než všechny pobaltské republiky dohromady, kde máme konzuláty 3. Nicméně, já bych byl asi u rušení ambasád, já osobně bych byl schovývavější na oficiální stanovisko sociální demokracie, bych se ptal stínového ministra, ale já jako rušení ambasád České republiky na světě chápu a považuji to za opatření, které bych potom omezení investic bral možná jako druhé v pořadí tam v těch státech, ve kterých nemáme významný obchod, protože naopak ekonomická diplomacie je to, aby zase premiér a ministr průmyslu a další ministři začali výjíždět do zahraničí, protože uvědomíme si, že poslední 4 roky to dělá jen a pouze pan prezident. Ten bere podnikatelské mise, jinak snad nikdo. Tak aby ekonomická diplomacie se oživila, to si myslím, že je pro Českou republiku velmi důležité, ale chápu, že třeba konzulát v Keni není přesně tento případ.